Pane Pasko, vítejte v České uličce, dobrý den. Dobrý den. Kdo bude váš příští velký přestup? Bude to Souček? Souček máme předběžnou dohodu, že by se měl v lednu uskutečnit jeho přestup, ale víme, jaký je to ve fotbale. Bude záležet na situaci, jestli Slávie bude na prvním místě, jestli bude nadále v evropských pohárech, pak si na to musíme sednout a udělat jedno rozhodnutí. Můžu říct definitivně, že má dvě závazné nabídky na leden. A jaká je ta částka? Pro mě vždycky nejlepší, když je nejnižší. Takže nedá se říct ani orientačně. Orientačně mluvili jsme v letě o 5 milionů euro. Zpátky teďka do aktuálnosti, protože vy máte Patrika Šika, což je, řekněme, výkladní skříň vašeho... I moment. Přesně tak. Ale už mám druhou připravenou, mladou. Jo. A jak to s ním teď vypadá, se Šikem? Protože AS Řím nehraje. Řešíte tu situaci? Byl jsem minulý týden tam, zatím ne. Jsme dělali jenom s Patrikem konzultaci, sbírám informace. Po reprezentační pauze budu mluvit s vedením, s Monži, známe se 20 let. S Patrikem my musíme vědět. Patrik ve 20 hrál za Bohemku, za rok přestoupil do Sampdorie a za rok přestoupil do top klubu. Prvních tří klubů v Itálii. Takže jeho kariérní postup a ekonomický postup předběhnul ten sportovní. Obrovský přestup byl také Patrik Berger, když odcházel do Borussie Dortmund. Proč tehdy padla volba právě na Borussii? To bylo na vaše doporučení? Borussie zase je to o těch osobních kontaktech, jo. Asistent Hitzfelda, se známe, mi zavolal, že potřebuje nějakého dynamického hráče, levá noha a tak dále. To je vždycky přijde zadání, popis, co chtějí, jo. V té době to bylo ještě, teď je to jednodušší, teď máš Vice Scout, koukneš a tak dále, dřív to nebylo. No, to si musel přijet, sednout na vlak, na letadlo a je, teď to má jednoduchý, teď to dělají z kanceláře. Jo, jo. A já jim říkám některým těm agentům, jo, že jsou obchodníci se zeleninou. Jo. E-mail nabízejí to v kilech. Tak to asi nefunguje. V počtech. Ta kvalita, ta osobní. Takže přijel Otmar Hitzfeld a za 20 minut, nevím, který to byl zápas, za 20 minut říká, v poločase jdeme na oběd, mě to stačí, okamžitě ho chci. Tak Michael Mayer. Vyplatilo se. No, a já jsem jim říkal, vy ho dostanete a za rok dostanete částku takovou, pětnásobně větší a ono to dopadlo. A co Tomáš Rosický? Berete ho trošku jako svého syna? Tak nemůžu vzít jenom Rosický, já jsem, mám i Jirku. Jo, to. Ten pracuje u vás Jirku, pracoval, pak samozřejmě, jelikož jsou velmi spjatý s bratrem, tak projevil přání, že chce jít na Spartu, tak jsem pustil, Jirku jsem skoro adoptoval. Jako. Ještě ten pracoval u mě, no tak Tomáš musel hrát, ale Jirka byl u mě 10 let ve firmě, jo, to jsem měl 10 dní v týdnu. Když se vrátíme k Tomášovi, on měl fantastickou kariéru, dal spousty gólů, odehrál spousty fantastických zápasů, přesto ten jeho potenciál byl ještě výš, ale brzdila ho zranění. Když se na to podíváte zpětně, dalo se z vašeho pohledu udělat něco lépe pro to jeho zdraví? To je podobný typ, jako byl Patrik Berger, jo, od konstituce. Jo. Takže to bylo trošku daný geneticky. A potom jsme měli vykročeno do Realu Madrid. Ten tam měl sezónu, kde dal 6-8 gólů na začátku v pár zápasů. Fantastické. Pak přišlo to zranění, kde byl asi 18 měsíců mimo. Nemohli se s tou šlachou. To bylo nepříjemné, to bylo hodně nepříjemné. Jak pro hráče a tak dále. A to nás zabrzdilo. Jo.
Jako velký srdcař vypadá taky Jaroslav Tvrdík, který do českého fotbalu vlétl doslova jako velká voda a společně s čínským kapitánem ovládl Slávy. Vycházíte dobře? Já nepotřebuji vycházet. Ta otázka, jestli vycházím dobře nebo ne, u mě je profesionalita a cíle. Jaký cíle má klub a jaký cíle mám já s hráčem. No a když se sejdem, tak se sejdem. Nemůžem tam dávat jako osobní emoce, alespoň já. Je to tak, anebo tak, když to není, nazdar. Takže nedá se ani říct, že byste třeba měl blíž ke Křetínskému ze Sparty? Tak Křetínský je srdeční záležitost. Moje. Takže máte blíž k němu? No ne blíž, to je něco jiného. Jste přátelé v podstatě. To je, to. Je těžko říct, musím říct, že nechci hodnotit, nechci říkat, co dělají dobře, co dělají špatně, ale musím říct, že pod vedením Tvrdíka, jo, to musím férově říct, že ta Slávie se tak stabilizovala a systémově. Tady nejde jenom o peníze, ty tam můžeš do toho spát peníze a nebude to nic. Co aktuální situace národního týmu a výhled do budoucna? Máme vůbec někde světlo na konci tunelu, že by se zase mohlo zablízkat na lepší časy? Já jsem tvrdý manažer v tom, že absolutně prosazuju jenom český hráče. Mě chodí na stůl do mý firmy. Na Ořechovku. Tam je příjemný prostředí. Tolik mailů a nabídek spolupráce zahraničních agentů, který teď zjistili, že v Čechách jsou peníze. A to je otázka strategie. Já říkám, ne, nechci. Já chci, aby jsme udělali cestu pro český hráče, protože bez portfolia a základu českých hráčů to nejde. My nejsme na to připravení jako někde v Anglii 30 let, v Itálii 30 let, kde jsou zvyklí na ten přísun těch cizinců a nemůže se stát, že my budeme mít 75% cizinců v kádru a 25% nebo 20% českých hráčů. To vidím jako velký deficit, protože to potom se stáváme my jsme byli 30 let exportní země, a financovali jsme fotbal ze zahraničních zdrojů, z transferu a tak dále. Se to obrací, a teď jsme import. V letě nic a přišlo sem, já nevím kolik, 15-20 hráčů a ven odešel jinam. Jo? A to znamená, a ty kluci, co hráli venku všichni, ty vydělávali peníze a investovali to tady v Česku. Jo? Byty, firmy, hotely a já nevím, co si nakoupili. Jo? Takže teď je to obráceně, teď je tady odliv. Jo? Za prvé a sportovně to vidím špatně. Potom mě to vidím. Špatně a to řeknu každému. To je můj názor a to mi nikdo neveme.